Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Stellaris a z našeho Let's Play z DLC Apocalypse. A teďka za úkol několik věcí, a to stabilizovat naši ekonomickou situaci, protože energy kredity jsou na tom docela bídně, minerály jsou na tom dost bídně, to jsme v produkci klesli skoro o polovinu díky vytvoření sektoru. A když se podíváme na sektor, tak sektoru chybí 0,28 energy kreditů a jsou necelý dvě plusu, co se minerálů týče, takže jako ani situace v sektoru, který tvořen teda pouze jednou planetou, není nikterak růžová. A tedy budeme s tím muset něco udělat. Já tady zkouším jednu věc, protože mi někdo zase v komentářích radil. Hlejte se, ty rady jsou fajn v komentářích, ale má to jednu takovou drobnou, měl bych jednu takovou drobnou výtku. Zkuste se ujistit, jako, že to, co radíte, skutečně funguje, protože těch rad je hodně. Já jsem za ně vděčný, ale jako úplně všechny, protože k tomu nahrávání se dostávám tak nějak jako čas od času a na některý zapomenu a některý si přečtu, vyzkouším a oni nefungujou, jo. Třeba co se týče té kolonizace, tak jsme řešili nastavení práv, že jo, robotům, jo. Při kolonizaci musíš nastavit, nebo když chceš kolonizovat robota, musíš jim nastavit práva, ok, to jsme koukali minule, že jo. Práva nemají, tak jak mám nastavit práva, jo. Je sice hezký, že to mám nastavit v právech, ale jo, nebo musíš nastavit jako možnost zapnout kolonizování jednotek nebo přesidlování těch populací, no. Ono je to je jaksi defaultně udělaný, jo, to je povolený. Ale zase se to povoluje pouze v právech, která ty roboti nemají, takže jak, teď otázka zdí, jak získají roboti práva. Samozřejmě to je něco, co asi úplně nechci teďka, protože zřejmě vzhledem k tomu, že dostanou práva, tak budou chtít i samostatnost, což se nám úplně nehodí. Další věci, jo, takže ty rady, fajn, super, bomba, ale půlka z nich stejně je marných, nevím, jestli to jakoby je v rámci toho, že ta hra ještě není tak pokročilá, že já to nemůžu udělat a tedy vy to znáte jakoby z pokročilejších fází a tam to jde už a teďka já jsem teprve na začátku a ještě nemám třeba nějaký techy vyvinutý nebo kde jaký věci jiný. Nevím, ale to bych docela rád věděl, že jo, kdybyste mi to třeba řekli, hele, musíš vyzkoumat tech a pak to budeš moct dělat v právech, ok, super, díky. A nebo jestli jste třeba zvyklí na to, že to takhle fungovalo před 2.0, nevím. Teďka to tak teda asi zřejmě nefunguje. Co ale funguje, nebo asi to vypadá, že by to mohlo fungovat, nebo vyzkoušíme, to je tohle to, co mi teďka naposledy někdo radil v komentářích, přes ten Expansion Planner. A jít sem hlec. A no tady to udělat nemůžeme, počkej, co sem hlec. A tady si vyberete, že to chci kolonizovat skrze jakoby planetu, jo. Že tady není rozbalit vše. A já můžu asi vybrat, tady kliknout na kolonizovat, chybí mi samozřejmě minerály, protože to bude stavit pak tu kolonizační loď. A tu populaci, která je vlastně na té planetě, tak to vezme. Opět to nenabízí frakce rozdílný, takže tím pádem se asi dostáváme k tomu, že to kolonizování pomocí frakcí asi vyřadili ve 2.0. Protože ještě, když jsme hráli Synthetic Dawn, tak to tam bylo, pokud se nepletu. Takže to asi už nefunguje. A já zkouším jednu věc, a to, že na Sirius Prime stavíme robota, tam mám ještě místo, to je snad jediná planeta, kde mám ještě místo. A stavíme tam jednu populaci robotí a zkusíme, jestli se objeví tady a jestli ji budeme moci takhle jakoby s ní kolonizovat. Já si myslím, že to fungovat nebude, protože opět tam chybí ty práva. My můžeme ty populace leda tak maximálně přesouvat. Jo. Co já potřebuji udělat je to, vytvořit tady místo, protože tady se tvoří lidská populace, tady tvoříme toho robota a tady už není místo, takže pustíme aspoň trošku. 150 energy, no to jsme na tom teďka blbě s energy kreditama, to je fakt na štíru. Jenže tady se nám bude tvořit tohle. Já jsem teďka přemýšlel, hele, máme tady
construction shipy, který nic nedělají, tak by mohli začít jakože něco dělat třeba. Třeba ty, kamaráde, bys tady mohl vybudovat, až budeš mít prachy tohle. Že to urychlíme asi. Prvé tohle a tohle ne, protože to nám nepomůže. Jo, v rámci energy kreditů. Protože mining station stojí, a jakoby udržba je jeden energy, tohle nám přidá jeden energy, takže ta stanice nám bude přidávat akorát jeden minerál. OK, tady jsme vytvořili místo. Ty jsi nám upgradeoval Leader Experience Gain, jasně. Dobře. Na, počkej, tady jsem mohl upgradeovat nějakou laborku, ale já potřebuji prachy, takže takhle, ty tady postav tohle. A ještě můžeme, hele, tady, doufám, že to je čtyřkovej, je to trojkovej, to je super, trojkovej chci. To znamená, že ty to tam pak budeš postavit. Tak, nemáme někde na těch z těch joudech tohle z toho trading hub? Máme. Jo, jenže potřebujeme kolonizovat tu planetu kolonizovanou. Kde je tohle to vůbec? To je na světu, to je tady. My tam nemáme tu planetu, my můžeme kolonizovat to, ten Ocean World. Ale to je teďka asi úplně mimo naše možnosti ekonomické. A štíty anebo antimatter reaktor? Antimatter reaktor je docela pokročilej, štíty dáme. Tak, flotily, hele, čtvrtá flotila je tady. Třetí, první a tyhle, vy jste tady, co vy tady vůbec? Vessels, ok, nový mzáci. Vy se spojte, ty nic, ty tohle sto, jasně, influence, paráda. To jsem nechtěl ještě odpauzovat úplně. Ti jsou spojení, třetí flotila tam jede, takže první flotila bude velká, zautočíme na ně. Oh la la, oni jsou docela blízko. My jsme je objevili a hnedka uzavřeli hranice. Co jsou materialisti? Všichni jsou materialisti. Všechny frakce, které tady jsme potkali, jsou materialisti zatím. Zkusíme tohle. We have allowed you to move... jasně, to nám říkají, že... to je taky skvělá hláška. My jsme teďka poprvé objevili a oni nám posílají depeši o tom, že my jsme vám dovolili se v našem císařství nebo v našem režimu pohybovat příliš dlouho. Uzavíráme hranice. Teď jsme se potkali! Okej. Tebe vyskoumáme, spíš proskoumáme. Tebe proskoumáme a to už jsme tady tak nějak všechno. Jo, hele. Někdo mi říkal zase, že tady mám nevyskoumaný projekty. Já o tom vím, že tady mám nevyskoumaný... No, počkej, projekty. Nemám žádný projekt vyskoumaný mimochodem, nebo anomálie. Počkej, anomálie není v tom situation logu, že jo. Myslím, že jsem nějaký přeskakoval. Nedá se to tady nějak... Jo, tady máme nějaký ty anomálie. To asi teďka můžeme, jak už máme prozkoumáno, protože to bylo moje prvotní, co jsem chtěl mít prostě průzkum všech těch sektorů pro případ jakoby kolonizace, pro co nejrychlejší nalezení nějakých vhodných planet ke kolonizaci, takže to se nám podařilo a my teďka budeme moci construction ship sem. Jeď sem a postav tohle. Výborně. Hele, kde máme toho druhýho joudu? Jsi tady. To je sice fajn, ale... A je to lákavý tady postavit teda Betarian. Minerály jsou tady 3 a 1, hele, to postavíme asi. To je docela lákavá záležitost. Receiving transition.
Regime of the Galaxy Presence. Jasně, hele, my bychom, ano, Non-Aggression Pact, my bychom s nima mohli být docela i za dobře, že jo? Myslím, nejsme moc úplně. Mají 5 planet a 56 populace. My máme 4 planety, 46 populace. My můžeme, počkej, co to tam bylo? Receptive, a, dobře. Tak, a... Tady tu diplomaci jsem nikdy nějak úplně nemiloval v tomhle, v téhle hře. Mně vždycky přišla taková divná. Zkusíme jim garantovat nezávislost. A to nám, no to nám vezme influence, to já nechci. Offer trade deal. Nechcete jídlo? Třeba 100 jídla. Třeba za minerály. No, nechcete. Energy kredity nemáte? Nemáte. Tak nic, no. Jídlo nechce nikdo, evidentně. Jídlo prostě k ničemu. Jídlo, s jídlem se nedá obchodovat. Informace. Chceme jim poskytnout mapu. Máme od nich nějaký informace, co se týče jakoby lodí? To je relative power. Naval capacity equivalent. OK, to je jako docela... We are right, oni jsou xenofobní. To je super, že jsou xenofobní. To je bomba. Takže to je... Co blbé. Communication, transfer the communication channels of known empires. Můžeme zkusit tohle třeba, to nám asi pomůže. By mohlo. Jasně. Hele, to jsou fanatičtí militaristi. Tak jim zkusíme salutovat. A držím, accept proposal, výborně. Že by nám to mělo odhalit asi nějaké, možná tohle nám to odhalilo vlastně, řekněme. Tak, my jsme zde chtěli takových jako věcí, co já tady chci dělat, neskutečný. Já chci označit tuhle jako první, to je jedno proboha, jak jestli je první ta nebo ta, Commonwealth of Men. My jsme lidi sakra, hele, teď se můžeme domluvit, jasně. Ono to nezmizí, když toto. Tak. Dobře. Jaký máme z Commonwealth of Men? Minus 40, no. Jak jsou na tom? Oni jsou vždycky nebezpeční, takhle frakce. My zkusíme s těmahle taky navázat podobný ten offer trade deal. OK, tak prej nechtěj. Tak prej ne, hele. Tak jim se to nelíbí. Komu by se to mohlo líbit? Zkusíme vy. Ty jsou na tom teda docela zajímavé, jelensti. Offer trade deal. Jo. No, zkusíme jim to nabídnout, ale asi to nebudou chtít, minus 5 je docela, jasně, no to víš, že si o vás toho příliš nemyslím, hele. Tak, naše flotila čítá docela silnou sílu, silná síla flotily, kterou vyšleme asi pravděpodobně teďka semhlet. Tahle construction ship to tady postavila a mohla by začít, dělat tohle a tohle, to je jedna věc. Ty jsi to doskoumal, tak jeď sem a sem, výborně. Tak, tady děláme všechno, co můžeme dělat. Tady se nám to tvoří, tady to můžeme upgradeovat, ale to úplně nechci.
Upgradeovat můžeme ale tohle na engineering. Tak. Spatřena kometa, nic moc zajímavého se neudálo. View species, no. Tady to ale nepůjde, my potřebujeme factions, já potřebuji udělat něco, ne. Počkej, tady je nějaký zajímavý nový ten edict. Ano, to nemám stejně, ale influence. Survey speed, to už se nám teďka úplně moc nehodí. Jo, pak potřebuji ty vědce, co budu mít volný, až to doskoumají. Někteří dva, myslím, že mají už poslední sektory jenom na zkoumání, tak se vrhnou na ty anomálie. To nám přidá něco určitě. Na tohle nemáme prašule, takže to je jedno. A tady asi... Jo, tady jsou akorát robotičtí pracovníci, že jsou povolení, OK, ale už tady s nima nic nemůžu dělat. Resettlement, no to je jenom povolen, zakázán, tady jako nic není, já jsem se ale chtěl podívat na factions, tak. Agresivní diplomacie a tradiční supremacy, jako nadvláda. Agresivní diplomacie by nám to měla zvednout o 30% to happiness, jejich by měli být šťastný. Já, jo, to byste mi někdo říkal, že můžu dělat tohle. Já to vím, já jsem to ukazoval už asi 4x v těch videích různých, jo, že tohle můžu dělat, ale prostě stojí to influence a stojí to 500 influence mimochodem a prostě toho není na zbyt, to influence teďka. A navíc tohle teda jakože přijmu tu frakci, tohle je, že ji nějakým způsobem zpropaguju a tohle je, že ji potlačím. Potlačení... sníží ještě o 20% happiness, takže budou na minus 5 snad, nebo co? Takže to bude fakt blbý. Tady pak jako vystává otázka, co se stane dál, jo? Když je potlačím moc a budou fakt jako hodně naštvaný. Vznikne spoura, povraží se, bude občanská válka, najednou budu mít polovinu populace v háji, protože to je 22-19. Máme být jakože rivalem s jedním naším sousedem, no to je super, takže kvůli nějaký pitomý frakci se budeme hnát do války teďka, když ještě na to podle mě nejsme připraveni. Je bomba, hele pustíme to, protože já to pustím na 5 vteřin a máme tradici hnedka. Efekt on increased tradition cost. Že? On increase tradition cost. Jo, snižuje to tohlensto a tohlensto je Starbase influence cost. Jo, to je dobrý, hele. 10% to beru. To znamená, že tyhle by neměly být za 60, ale za nějakých kolik? 54? Je to tak? Když vezmeme Joudu. 52, to je víc jak 10%, ale ne. Když to bylo 60, 10% 60 je 6. 60 děleno, 60 minus 6 je... OK. Nevím. Asi tam hrajou roli ještě nějaký další věci. Professor reviewed... Jo, OK. To víme. Tak, někteří vědci, jo, oni nám to doskoumali sice, ale oni mají ještě pokračujou, tam ještě nějaké jeden, dva systémy. Tohle co můžeme, jo, tohle co můžeme, to je sice fajn, ale úplně mi to nějak asi teďka neláká. To znamená, my zabereme teďka tohle, to nám přidá energii, jasně. Tak. Ty jsi zde. A s tebou co, kamaráde, hele, nevíš? Tebou jsem si říkal, že bychom mohli jít někam. Jasně, zkoumej. Jo, dobře, zase tady chybí něco. Už minus 3. To je dobrý. Tady to je. To, co jsem hledal minule. Výborně, výborně. Focus Energy Credits, ale... Focus Energy Credits. Jo, to je...
Space Construction, jasně. Respect Tile Resources, ne. Allow Redevelopment of Buildings, proč ne. Stavět roboty, jasně. A kolonizace within sektor. To záleží, co tam máš, kamaráde. Tam nemáš nic. Jo, máš tady jednu planetu. No tak proč ne, že jo? No jasně, dáme ti možnost, ať to můžeš. Sakra, v čem to bylo. Settings, sektor settings. Tak, to je přesně to, co jsem hledal. Tak, výbordelně. Ale ta populace už je, není ještě postavená, protože já to zase hraju většinou zapauzovaný. Ale tady takových věcí. Various circumstances beyond our control. Jo, oni chtějí research agreement, dobře. Jo, proč ne, mám to zlepší vztahy. Nová technologie, výborně. To nám asi k ničemu tohle. 16, to je dobrý, ale my to nemáme na co dát, že jo, ty améby, ty jsou, nejsou na kariéry, nebo nejsou na větší lodě, to já nemám takovou loď na to. Gene Clinic, to je dobrý, growth speed, to mě úplně netrápí. Claim influence cost, reveal resources, Petrian dust. Hele, postavíme Gene Clinic teďka. Já to odpauzuju na sekundu a zase milion různých věcí je, super. Dobře. Tak, ty jsi to tady postavil, ty jsi šikovnej a buď šikovnej, prosím tě, i... No, jsou tady některé věci, které se mi úplně nechtějí kolonizovat, jako třeba tady tyhle ty sektory na našich hranicích teďka, které jsou docela jakože na prd. Ale tohle z toho na prd není, takže to budeme kolonizovat. To je jedna věc. Populace ještě není? Není. No. Dobře. A science shipy. Výborně. Pojď sem. Co je tohle z toho? Special project. Skill. No. Máme pětkový skill. Gaspar. No, ale slušná dálka teda. Ty běž prvé asi... Jo, on to zkoumá už. Aha. Počkej. Mě zmátlo, že to je jako trojkovej, přitom on měl jenom 5% šanci na neúspěch, ale ono už mají větší zkušenosti. Asteroidy, mimozemská loď, jasně. Budeme potřebovat construction ship, která to odtáhne. Jo, takže buď to získáme 1000 minerálů, což není úplně blbý, anebo to budeme potřebovat construction ship, která to odtáhne někam. Co tím získáme? Já, když je to alien ship, tak si představuju, že by tam mohly být nějaký technologie, kterým tím získáme. Hele, zkusíme to, proč ne? Jasně, situation log. A samozřejmě je to časově omezený. A samozřejmě nejbližší construction ship je někde na druhé straně systému. Takže ty musíš je takhle. Nebude snažší vzít nebo vyrobit novou construction ship? To je možná snažší. Ty seš... No, koukám, jestli jsou tady někde anomálie kolem. Ale krásný systém. A ten drift, na to potřebujeme pětku. Takže to nic. A tady pak boom.
Bum bum. Bum. Bum bum. Jo. Tak pojď sem, vole. Pojď sem. Nic jiného tady nevidím. Ty construction shipe, hele, ty bys mohl asi začít možná něco tady třeba takhle obsazovat. Pojď to postavit, prosím tě. Populace se snad dostaví ještě tenhle díl. Kde já mám ty jednotky? Tady, tak zautočíme na améby. A jo, a už jsme dostavili populaci, takže my zkoušíme ještě jednu věc teda, a to je expansion planner. Vezmeme třeba tohle sto. Tak, tady jsou zvířátka, society research a alien pets. Kde jsem to stavil? Sirius Prime. A není to tady, takže to je přesně to, co jsem říkal. Jo? Já přestože na Sirius Prime mám robota, tak ho tady nemůžu zvolit ke kolonizaci, protože prostě oni na to nemají ty práva. A ty práva nejdou nastavit, protože mají mají servitude. Takže oni v podstatě jenom slouží, oni nemají žádný práva. Jo? Já si nastavit. Tady jediné, co je, tak je template. To mi dává šanci, že by to šlo tímhle možná nějak, ale na to potřebuji tech, a to je machine template, systém, technology. Okay? Takže to třeba někdy vyzkoumáme v současnosti, ale to takhle nejde. To znamená, v současnosti já můžu maximálně asi vzít tohle, udělat resettle, odsaď na Uqualon Prime to vzít a prdnout ho někam, vzít, počkej, já to můžu přesunout takhle, bude to stát 100, to je docela levný, takže resettle one pop, ok, výborně, tak a zdar bazar, tady by se nám měl za chvilku objevit, Omega Aliens, jasně, tady zbývá tohle, tohle můžeme tohle, wow, to bude bitva zase. Nemáme zase takovou velkou přesilu. Takže možná utrpíme nějaké ztráty. A research, to musíme vzít, prostě čas je neúprostný tady v tomhle případě. Můžeme mít Robotic Assault Army, výborně. A Cruiser. To je ono, heleme se. Mechanical Pop Templates. OK. Ale Cruiser. A Robotic Assault a Fusion Missile. Tady jsou tak hezký věci. Přitom je to ta nejhorší tady, nebo druhá nejhorší. Já chci všechno. Cruisery. Dáme Cruisery. Tak. Bitva probíhá. Hele, my můžeme asi začít stavět lehce, no stavět. No já bych chtěl stavět další lodě, jenže problém je v tom, že upkeep, že? A úplně jako zase bych potřeboval trošku nějak ty peníze získat. To velký ty améby. Přišli jsme o destroyer asi. A nebo jenom odletěl. No, nevidím, tváří se, že by odletěl. Tváří se, že byl zničen. Special project? Co? Kde je ten Yoda? Na cestě. Ty bláho, jestli to tam nestihne. Ach jo. Ale. Co to je tohle z to? Mining drones.
OK. All drones, but they keep shooting. Takže jsme narazili nějaký těžařský drony. Dobře. Issue special project mining drone observation. Takže vytvoříme establish a listening post on Earth na Zemi. Něco. Nějaký mining drone observatoř. A nebo analýzu chain. Tyhle, tak co si vybrat, to je asi... Situation log. Asi těžko říct, že? Můžeme tohle z toho. Teď tam skočila loď, takže nebyla zničena, ale... Stáhla se, výborně. Přišli jsme o něco? Přišli jsme o destroyer jeden. Jeden destroyer jsme přišli, dobře. To jsou ztráty přijatelné, tohle to musíme vyzkoumat. Vy se vraťte asi na Symtynasku. Nebo Ukvalon je blíž? Ne, Symtynaska je blíž. Samozřejmě. A ty jedeš takhle zkoumat semhle, tak se na to vykašli a vyzkoumit prvé tohle. Tak, dobře, to jsme postavili. To jsem postavil tady. OK, to je skvělý. Strašně moc věcí tady. Strašně moc věcí na práci. Strašně moc věcí na práci. Tak, Ukvalon, jak jsi na tom, hele, Ukvalon? Oni si postavili construction ship, ty jsou šikovný, hoši. Tady se tvoří populace, tady se tvoří tohle, co vy chcete. Oni mi dají energy kredity 1445 a minerály 392 za Garantium Ore. Garantium Ore je prosím pěkně into metal that is both very malleable and durable. It is an excellent material used for construction of ships. Ship hull points plus... Takže naše lodě mají plus 10% hull pointu, což je docela dobrý. Na 30 let... Víte, co mi tady schází? Jednání nějaký. Oni dali, že chtějí tohle, nebo tohle chtějí, tohle nabízej a že to bude trvat takhle dlouho. Mně by to nevadilo. Ale třeba na 10 let jenom. Nebo na 15. Já to nechci, aby to trvalo takhle dlouho. Protože to je docela strategická surovina, hele. A zase si nechci odmítnout. Že jsou vedle nás úplně, takže... Ty to přijmeme a vyhlásí nám válku, ne? Potřebujeme to? My to úplně nepotřebujeme. Potřebujeme energy kredity. Možná nějaký ten edikt, že jo? Ne, odmítneme to. Nemám zájem teďka. Debris, jasně. Observation jede. Edrift to snad stihne, to bude zajímavý. Co ten Ukvalon Prime? Jste tady? Můžu vám hoši tady jakože do toho kecat trochu? Já bych vám do toho kecal, jo? Nevadí vám to, jo? Takhle. Třeba. Proč můžu... Administration. Ej, a my to musíme upgradeovat prvé. Jenže potřebujeme 5 populací. 1, 2, 3, 4, 5. Bude, až to bude hotový, tak to bude hotový. Hezký. Dobře, tohle to můžeme zakrýt teďka. Abych viděl zase jenom, co máme a nemáme. Jo, hele. Začíná v tom být trošku bordel, se mi zdá. Těch věcí je fakt hodně, co tady je a není. A co můžeme dělat a nemůžeme dělat. Takže, jo, mimochodem, víte, co já bych udělal? Tohle se mi nelíbí. Co to udělat třeba... Ale kecám. Co to udělat třeba... Oni mají... Nemají nižší jako produkci? Že tam happiness není nižší produkce? No nevypadá to, že by byla nižší produkce. Na Zemi? Taky není nižší produkce. No dobře. No, porážkou AMEP se nezvedlo happiness z téhle frakce, tak to evidentně jim asi jako dobře neudělalo. Bude muset tady něco jiného, co jim udělá dobře. Agresivní vyjednávání, ať už je to
cokoliv, tak to zřejmě zabere, ale nevím, co to je. Takže to jsou ty droni a celý jsou mineral iž planetoids to the situation log. OK. Hi, what are mining? Oh! Wow, aha, takže máme jenom jeden na svém území, tady jsou čtyři. To jsou místa, kde by měly být, kde by mělo být hodně minerálů. To je super, tam se teda dostaneme, nevím kdy. Uvidíme kdy. No, každopádně tohle je pro dnešek vše. Já vám tak moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z hry Stellaris, z našeho Let's Play z DLC Apokalypse. My se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.